Ahoj lidičky, vítáme vás u dalšího videa. Nacházíme se u kamarádla, kdo jsem ho neviděl, jo? Tady náš Pavlík. Patří k Pavlidimu. Ale potěšil nás, protože měl tady papričky. Ukáž to přímo. Moc Carolina Reaper z papričkas. Nejpálivější. Podívejte se lidi, kolik to má, jestli to tam vidíte. 1500, jo. Můžeme se tam nevidět, 2 miliony nebo kolik, ne? No, je tam prostě ranec. A budeme to dělat na Romana. Že Roman, doufám, že tě neodvezou, protože... Je to hodně pálivý, přímo, otev to a ukáž to přímo. To si dělá, jak to vypadá, koukej v tvocať, jak to vypadá z té kamery. Lidi, je to mega prank, doufám, že se nám povede. Dejte nám nějaký subscribe zase, nějaký lajky, komenty a uvidíme se dál. Takže lidi, haha, je to tam, jde se na prank, chudák Roman, čili je připravený, pomazánka se taky dělá, takže lidi, jsem zvědavý, jsem fakt zvědavý, jestli dokáže, jestli to sní, tak teď bude skákat. Ještě do toho mlíka mu dáme, trošku musíme to dát do toho mlíka. Pepř mu tam dám, mu stačí. Ne, i to chili tam dej, nezájem, mě to nezajímá. Ale aby to vyšlo na ten chleba, já chci to co nejvíc. Musíš to dát i do toho mlíka prostě. Na Roman, tady budeš mít Luka pomazánku. Nezapomeňte dát odběr, like, sdílet. No pozor. Hej, pomazánka po. Píp. Blázinec lidí. Jo. Pomazánka kvalitní a fakt mu dáme do toho chili. Ale chleba dáme, ne? Jo. Takže čau lidi, po tom pranku, jestli se to vůbec podaří, ale myslím, že se podaří, to je 100%, že se to podaří. To je jasně, že se to podaří. A Vali, jakože ty se to tak samozřejmě chudáku bude brečet, čoro. Jakože my jsme to zkoušeli, já, Vali a Honza jsme to zkoušeli tu papričku a to uvidíte hodně, short videa tam to, budou taky, tak, short videa protože taky. Každý jsme si vzali semínko a říkám, mám jenom semínko takhle a dělal jsem. To bylo jako, jsem to rozdechával a teď si ho teď vlastně celou. No, to ty sníš celou, takže no, ty si už zavolej doktorovi Romane na břicho, to bude tě hodně bolet a budeš hodně plakat, takže sorry Roman. Takže my jako. teď jenom se připravujeme, za chvilku půjdeme připravit ty chleby, to taky uvidíte, jak se to připravuje, natočíme to, no a uvidíme, jestli se chytne nebo ne. Tak se chytne 100%. Takže lidi, jde se připravovat ten dezert pro Romana. Takže budu se snažit to dát tady i tady. Počkej, ukáž to znova. Budu se snažit to dát tady i tady. A skryju tu tou pomazánkou. Protože nevíme, z jaké strany to máme. Tak ať na obou stranách, ukáž to. Lidi, podívejte, takhle. Nechci, bojím se na to šát, ne, protože to fakt příprava se dělá, koukejte na to. Pořád je na tom předek. Teď tady na druhou, teď druhý. A trošku to uděj tak, jako že... Neboj, protože já to stejně přikryju, já mu to mám mlané, to neuvidí. Počkej, pozor. Tak. Já, nech do mlíka, nech. Musím právě to nejvíc. Nech do mlíka, nech tohle do mlíka, už dobrý. Nech do mlíka tohle, dobrý. Tady vem z toho, tady je ranec. A tady dej. No a teď to tak jenom rozprostři. Tak, aby to mělo co nejvíc ty puse, chápeš? Že když to bude mít kousek málo, tak to nebude mít tak. Jo, to já přikryju, neboj se, normálně. Bátem ty pomazánky dám. Tady máš, Romane. Jsme si moje ruce, hej. Počkej ještě. Co jdou bez rukavic. Trošičku jsem teď, co jsem dělal s tím, tak to jsem se jenom to dobře, tu říčku. Že tam nebylo, ale má cítím. Tak bude prdel. Chleba je hotový. Bum. Počkej, to není nám. Co? Co je doma? Hej. Co jsi tam dal?
Co? Co to je? Pálí to doma, ne? Moc. Prank splněný, uvidíte se. Ale dávám to, borec. Dávám. Dneska se zrovna koukal na to Vlada, jak to... Bylo na kraji. To je skvělé. Horší a horší, ne? Horší, jo? Míko, fakt. Není mlíko. Jak je spocený, já, sorry, Roman, more. To on, já jsem to nechtěl udělat. Ale on mi v tom pomohl, takže je to úplně jedno, jo? Pálí to hodně, jo? Jsme říkali, že... mlíko. Jo, Roman, sorry. Běž mu koupím mlíko. Tam mám kam se drobný. Nemám. Chceš mlíko? Ne. Je proč brečíš, že mu má úplně slzy v očích, jej? Ještě horší, než děcháš takhle. Hej, tam to možná prvíme ví, jak se kouslo, tak si zábil, já jsem to věděl. Ale jsi borec, vole. Dál to. Takže lidi, subscribe, hej. Konec, subscribe, mějte se hezky.